Ahoj, v tomhle videu bych vám rád představil Gymboss Minimax, což je vylepšená verze nového Gymboss intervalového časovače. Gymboss Minimax vypadá v podstatě úplně stejně jako klasický Gymboss. Zde nahoře má tlačítko Set, tlačítko nahoru a dolů, kterým se můžete pohybovat a měnit časovače a intervaly. Zde na straně je Start tlačítko, kterým můžete zapnout interval. A na druhé straně je tlačítko pro Reset, Reboot. A na druhé straně je klipsna nebo zarážka pro klipsnu, kam můžete takhle zasunout klipsnu, která tam pevně drží, a potom ji dát za náramek, který k tomu je k dispozici. Jak vidíte, tak na druhé straně je současně i krátký, rychlý návod, jak Gymboss zprovoznit. Gymboss můžete spustit jakýmkoliv tlačítkem, například tímto. A zde jste na začátku v menu, kdy si můžete vybrat, kolik intervalů chcete provozovat. To znamená, buď si zvolíte jeden interval, dva intervaly, tři intervaly, nebo vícero intervalů, a nebo takzvané multiintervaly. Tím se právě Gymboss Minimax liší od klasického Gymboss. Zde se ještě můžete zvolit stopky a nastavení hodin, případně ho rovnou vypnout. Ti z vás, kdo se chtějí podívat na nastavení jednoho či dvou intervalů, tak se mohou podívat na video Gymbossu klasického. A nicméně já bych rovnou přešel na nastavení tří a více intervalů. Nyní přejdeme k nastavení Gymboss Minimax pro tři a více intervalů. Zde nahoře zmáčkneme tlačítko Set, zvolíme právě Setup a nyní si zvolíme čas pro první interval. Řekněme, že to bude 15 vteřin, druhý interval bude 30 vteřin, třetí interval bude 45 vteřin a zde si ještě zvolíme čtvrtý interval, který bude trvat 1 minutu. Pokud bychom chtěli zvolit více intervalů, můžeme tedy zvolit ještě pátý interval, ale ten my už nechceme, tím pádem zde zvolíme nulu. A potvrdíme opět tlačítkem Set nahoře. A tohleto celé, tyhle ty čtyři intervaly chceme zopakovat, řekněme, pětkrát. Zde si nastavíme tedy pět kol, že se to bude opakovat. A potvrdíme opět tlačítkem Set nahoře. A zde si zvolíme, jestli má Gymboss Minimax pípat hlasitě, nebo málo hlasitě, a k tomu ještě vibrovat. Případně pípat hlasitě a vibrovat, a nebo samotně pouze vibrovat. Zvolíme toto nastavení, opět potvrdíme. Zde si zvolíme, jak dlouho má intervalový časovač pípat, jestli jednu vteřinu, dvě, pět vteřin, anebo devět vteřin. Opět potvrdíme a nyní máme nastavení, kdy se nám opakují interval 15 vteřin, 30 vteřin, 45 vteřin a 1 minuta, a ten se nám opakuje pětkrát, protože zde máme 5 kol. Jak vidíte, tak Gymboss Minimax je v tomhle tom velice variabilní. Můžete si nastavit například kruhový trénink, který má 4 různé cviky. První budete cvičit 15 vteřin, potom 30, 45 vteřin a nakonec minutu, a celé to zopakujete pětkrát. Jakmile máte nastavení hotovo, tak můžete jít sem do menu, zde dát uložit, save. Já se uložím na první místo, zde. A nyní jsem si zvolil na první interval 10 vteřin. Jak můžete vidět zde, když zmáčknete tlačítko směrem dolů, tak zde se můžete podívat na nastavení toho daného programu. Zde vidíte číslo 1, to znamená jakoby první interval, který trvá 10 vteřin. Zde vidíte, že jsem si na druhý nastavil 30 vteřin a na třetí 25 vteřin. To je poměrně šikovné, abyste věděli, jaký program máte nastaven. A nyní si tento program opět můžu uložit. Nyní tentokrát na druhou pozici.
Ale pokud budu chtít právě ten první interval, který jsem si původně ten program nastavil, tak zde dám recall, což znamená jako obnovit. A zde, když si ho vyberu opět tlačítkem set, tak vidíte, že najednou na prvním intervalu je 15 vteřin, 30 vteřin, 45 vteřin a 1 minuta, tak jak jsem si to nastavil původně. Další vychytávkou, která funguje velice obdobně, je, když si v menu nastavíte multi-intervaly, tak to znamená, že si můžete nastavit několik desítek intervalů, kdy každý z nich bude jinačí, bude trvat jinou dobu a tím pádem si můžete celý trénink v posilovně nebo i doma nastavit do jednoho programu, který si potom následně uložíte a budete si ho moct obnovit. A jakmile zmáčknete tlačítko Start, tak Gymboss bude vám diktovat tempo a nebudete ztrácet čas zbytečnými prodlevami. Stejně jako u původního modelu, když zmáčknete a podržíte tlačítko šipky nahoru, tak zde se můžete podívat na čas, který máte nastavený a to zároveň, když vám běží daný program. Gymboss si zároveň můžete připnout na ruku pomocí této klipsny a náramku, který je k tomu možno zakoupit. Jak vidíte, tak nastavení Gymboss Minimax je trošku složitější, ale o to variabilnější a můžete si nastavit několik různých intervalů, které můžete opakovat v jednotlivých kolech, anebo si nastavit celý trénink do jednoho programu, ten si následně uložit a můžete si uložit až 5 různých programů v daném nastavení. Doufám, že se vám toto video líbilo a nyní víte, jak máte Gymboss Minimax nastavit pro váš trénink.